Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme zase unboxing těchto dvou balíčků. Já tyhle dva balíky tady už mám víc jak měsíc a stále jsem se nedostala k tomu, abych unboxing natočila. Takže se na ně půjdeme podívat a já jsem ráda, že už se konečně toho jako zbavím těch krabic, protože jsem tady měla opravdu velkou škálu balíků tady na botníku a mamka už šílí z toho, že jsem to tam měla pořád a chtěla to dát pryč, takže jsem si řekla, že nejvyšší čas prostě to natočit, takže se půjdeme na ty balíky velký podívat. Jinak se omlouvám, kdybyste slyšeli pištění, ale vedle je Lotynka a ona je tam se ségrou, ségr se jí tam snaží nějak jako ukočírovat a ona mě slyší zřejmě a chce jít za mnou, takže je možný, že tady bude poplakávat. Takže se omlouvám, kdyby náhodou jste něco slyšeli, ale mám pejska, takže hold to tak prostě je. No, ale půjdeme bez větších okecávaček rovnou na to. Já začnu teda tímhle menším balíčkem. Upřímně vůbec nevím už, jaký knížky tam budou, jo, protože je to tady už fakt jako dlouho a já prostě už nevím. No a ségra na ní ještě pokřikává, takže se za to taky omlouvám, že budete možná slyšet moji ségru, jak tady křičí. Nevím, kde jsem tady vzala cukr. Se mi tady objevil cukr. No, ona mě slyší, takže asi bude tady poplakávat. Tak uvidíme, jestli mi dovolí vůbec tohle video natočit. Tak, půjdeme se podívat, co tu je za knížky. Aha, Tak, jedna knížka mi přišla stejná, co už jsem asi měla. Ale podíváme se na to. Mám tady tři kousíčky. Takhle mám tady zase fakturaci. A půjdeme se na to podívat. Já teda jsem zjistila, že mi přišla knížka Smlouva na lásku. A já už tuhle knížku mám a dokonce jsem ji přečetla, takže s největší pravděpodobností pak o ní asi jako udělám soutěž, nebo ještě to nějak vymyslím, ale sešla se mi dvakrát, je škoda, abych ji tu měla, takže uvidíme, třeba uspořádáme nějakou soutěž, ale když už ji tady mám, tak vám tak rychle nastíním děj, abyste věděli, o čem ta knížka je. Smlouva na lásku je ženský román, který vypráví o právničce Rebece, která je prostořeká a moc jako nevyhledává vztah. No a jednou se vyspí s klukem, se kterým se seznámí na baru, ale to nevím, jestli mě Lotynka nechá tohle video natočit. Protože mě slyší. No. Snad to přežijete, bude tady prostě popišťávání, no. Ona se seznámí s tajemným Hudsonem a jelikož jí teď teče do bod, protože má jít na rodinnou oslavu a všichni se jí vyptávají na to, kdy bude mít děti, jestli má přítele, proč nemá přítele a tak, tak ona už toho má dost těch otázek a poprosí Hacna, aby s ní sjednal takzvanou smlouvu, že ona mu pomůže, dá mu nějaký obnos peněz, protože on je v těžké finanční situaci a ona za to bude moc ho využít jako ala přítele, na rodinnou oslavu. Bude prostě předstírat vztah. No a Hudson s tím souhlasí a rozhodne se, že teda smlouvu s Rebekou uzavře. Jenomže to ještě netuší, že to nebude tak jednoduché. Ona se nastolí nějaká pravidla, ale řeknu vám rovnou, asi po pár stránkách je porušej prostě. Jo.
A já teda jako k téhle knížce můžu říct to, že je to fajn příběh, ale mě tady vytáčela hlavní hrdinka, jo. Takže asi tak. Ale třeba se nikomu ta knížka bude líbit víc. Každopádně já jsem si s ní teda na zadek nesedla. Ale třeba někdo si řekne, že by si ji rád přečet. Takže uvidím, nějak to zkusím vymyslet a třeba ta soutěž opravdu konečně bude. No, další, co tu mám, tak mám tady knížku od českého autora Aleše Novotného, který napsal knihu Rty s příchutí vína. Já až potom, co jsem požádala, že bych si tuhle knížku chtěla vzít na recenzi, jsem zjistila, že je vlastně knížka od českého autora. A měla jsem pak strašnou radost. On teda sám, tenhle autor, mě začal dokonce sledovat na Instagramu, což mě hrozně moc potěšilo. A já jsem si s ním psala, říkala jsem mu, že právě se na Rty s příchutí vína chystám a že jsem zvědavá, jaké to bude. No, ale chci vám říct nejdřív, abyste věděli trochu, o čem ta knížka je. Lena zažívá krušné časy. Nedávno se rozešla se svým žádlivým přítelem. V jednom kuse se dohaduje s tátou, protože nedokáže zkousnout jeho sexistické manýry, které začíná přebírat i její mladší bratr Lukáš. Navíc začaly letní prázdniny a máma jí domluvila tu nejhorší možnou brigádu. Elenu teď místo pohodičky v klimatizované kanceláři čeká úmorná dřina na rozpálené vinici. No a ona se tam s někým seznámí a asi tam bude i láska. Z nepříjemné brigády se stane příjemné léto. Takže uvidíme, jaká ta knížka bude. Ona teda má zajímavý font písma. Jo, přijde mi, že je psaná teda kurzívou, ale je to zvláštní, no. Ale každá kapitola, abych vám to takhle ukázala, má takhle kousek vína. No. A je to fakt jako tenionká knížečka. Má asi necelých 200 stránek, takže si myslím, že to bude rychle přečtené. Je to teda romantická knížka. New adult, jo. Adult. Proč já říkám furt adult? New adult. Ale uvidíme, jak se mi bude líbit. No a pak tady mám knížku, která je teď taky docela známá a jmenuje se to Má to háček. Jak vidíte, tak se bude asi odehrávat někde na lodi. A tady je napsáno, lovec krabů Fox má pověst lehkomyslného svůdce žen. Je zárukou příjemně stráveného času v posteli, ale snídá radši o samotě. Ovšem pouze do chvíle, než pozná Hanu, která je vůči jeho šarmu imunní a chce být jeho kamarádka. Na něco takového není zvyklý, jenže Hana se mu líbí a nechce o ní přijít. A tak souhlasí. Jak dlouho jim ale přátelství vydrží, když si nezbude, než s Foxovi na nějaký čas přestěhovat? To by mohlo být hodně zajímavé. Já mám ráda, když se hlavní hrdinové spolu se stěhují. Takže uvidíme, jaké to bude. Holka přes palubu. Napsala knížku autorka Holka přes palubu. No a já musím trošku si pospíšet, protože vedle mě fakt už docela dost pláče Lotinka, tak abych to dotočila vůbec, snad mě to nechá dotočit. Je to jako s malým dítětem, no. Když se probudí, tak rychle běžíte k němu. No, takže tak a uvidíme, jaká knížka bude. No a půjdeme teda na další balíček a s tím se trošku peru. Yeah.
mám tady dvě knížky. Ty bláho, to je bichle, to jsem ani nečekala, že bude takováhle bichle. Ty brďo. Tak začneme asi rovnou teda tou bichlí. Je ta druhá knížka, vypadá krásně. A tou je knížka Jen mezi námi. Tohle je erotický román a tahle autorka napsala víc knížek. Já od ní mám tady knížku 30 nocí vášně. Ne, blbost nemám, že jo? Blbost. Já teda od ní zatím žádnou knížku nečetla, ale tohle to mě zaujalo, že by se mi to mohlo líbit. Prý se můžou tyhle ty díly číst na přeskáčku. Ona teda je to čtyřdílná série a je tady knížka, kterou další knížka z té série třeba Jednou za život, Na druhý pokus a Bez zábran. A já mám teda čtvrtý díl a já si myslím, že jsem si to teda spletla. Že jsem původně myslela, že to je od jiné autorky. Jo, ale to nevadí. Budu doufat, že se ta knížka opravdu dá číst i samostatně. Jinak tady to je teda erotická série, je to jako bichle, podívejte se, je to fakt jako bichlička. A koukám, jestli tady vám budu schopna říct, o čem ta kniha je, protože já už si to fakt nepamatuju. To je hrozný. Můžu mít vše, na co ukážu, tak proč uvnitř cítím se tak prázdný? Je na čase najít své pravé já. Jeden rok putování s batohem na zádech po Evropě. Nová identita, žádné kontakty, žádné peníze, dokud jsem se neocitl tady, v přeplněném špinavém pokoji hostelu. Ani nedokážu popsat tu pekelnou díru, do které jsem se propadl. Uprostřed toho chaosu ale potkávám Hayden Whitemoreovou, spí na posteli naproti mě a přiznávám, že na ně zírám častěji, než je zdrávo. Krásná, nevinná, chytrá. Je tu ale problém. Můj šerm na ní vůbec nepůsobí a navíc se ze mě udělal nejlepšího kamaráda. No chápete to? Přistoupím na její hru. Budu ten nejlepší kamarád, jakého kdy měla. Budu ji držet za ruku, lísat se k ní v posteli. Ďábelský pán, na který jsem vážně pyšný, jenže tím, jak si vznikl další problém. Jeden se mi dostává pod kůži a já si uvědomuju, že mi možná přátelství s výhodami nestačí. Jenže co se stane, když zjistí, kdo skutečně jsem? Takže tady bude mít asi hlavní hrdina temnou minulost. Tahle knížka vypadá, že bude psaná z pohledu právě toho hlavního hrdiny. Ještě kdyby to bylo napsáno, jak se ten hlavní hrdina jmenuje. Ale tady to teda nevidím. Ty bláho, to jsem dlouho neviděla, takovouhle kurzívu. Tak to jsem na to zvědavá, jak se mi to bude číst, jo. To jsem dlouho neviděla, takhle to psané. No, to bude zajímavé počtení, si myslím. Ale je to o sérii bratrů Milesových, no. Takže tohle bude asi jeden z těch bratrů. Takže možná se tam budou jenom vyskytovat nějaké postavy z minulých dílů, ale snad to nebude nějak na sebe namazovat, no. Budu doufat. No a poslední knížku, kterou vám tady dneska ukážu, tak je knížka Kouzelná Paříž, obchůdek s knihami. Já když jsem viděla obálku a zjistila jsem, že to je o Paříži, tak jsem prostě zamrkala očičkama, protože jsem věděla, že budu tu knížku chtít. No a my tady máme hlavní hrdinku, která se jmenuje Sarah. Je to plachá majitelka knihkupectví. Dostala jedinečnou příležitost. Její kamarádka z Paříže ji nabídla, aby si spolu na půl roku vyměnili obchody. Není divu, že s tím Sarah okamžitě souhlasila. Vždyť kdo by odmítl výlet do města lásky. Sarah kvůli tomu sice musí opustit rodné hnízdo, ale je přesvědčená, že ji čeká životní dobrodružství. Představuje si, že dny bude strávit s toulkami městem, okusováním croissantů, popíjením kafe u Le a pozorováním lidí na Champs-Élysées.
ale opravdu bude v Paříži šťastná, nebo zjistí, že skutečnost není ani zdaleka tak růžová, jak čekala. Tahle knížka vypadá fakt strašně krásně i jako svým tématem, že si takhle promění hlavně hrdinky, obchůdky, ale netuším, odkud je teda ta hlavní hrdinka. To tady bohužel nikde není napsáno a počítám, že bude třeba z Londýna nebo tak a prostě pojede do Paříže se svojí přítelkyní a vymění si takhle obchody. No, uvidíme, jaká knížka bude, jo. Já vždycky, když si s tím, že je knížka o Paříži, tak úplně jako jsem strašně šťastná, ale potom se mi stane, že mě třeba někdy zklame a hrozně mě to mrzí. Takže já radši od téhle knížky nebudu mít moc očekávání, ale budu prostě doufat, že to bude hezký, romantický příběh. Určitě se tam objeví i nějaká láska a uvidíme, jak se mi bude líbit. Jinak ten hřbet té knihy, jako vidíte tam tu Eiffelovku, no to je naprosto nádherný. Ty jo, tak to bude zajímavé počtení. No a to je teda pro dnešní video už úplně všechno. Já děkuju za všechny tyhle ty krásné knížky do knihovničky a mám zase hodně co číst. No a tohle teda pro dnešní video už úplně všechno. Já vám děkuju, že jste se podívali. Dejte mi vědět, jestli jste některou z knížek četli. Uvidíme teda, jestli uspořádám soutěž o smlouvu na lásku. To si ještě promyslím, protože já mám vztah k těm soutěžím takový, že mě strašně mrzí, že můžu obdarovat jenom jednoho člověka a proto tu soutěž radši neuspořádám. Ale zkusím to nějak promyslet, jelikož vy, co mě dlouho sledujete, tak si opravdu zasloužíte nějaký dáreček ode mě, aspoň abych obdarovala jednoho člověka, když nemůžu obdarovat vás všechny. A mohli bychom si nějakou soutěž dát. Takže já to zkusím promyslet, nic neslibuju, znáte mě. Sliby chyby, takže já radši nic neslibuju, ale kdyby byla soutěž, tak vám dám určitě včas vědět. No a tohle je teda už úplně všechno, mějte se krásně a ahoj!